Vážení diváci, vítám vás u našeho dnešního zářijového pokračování našeho pořadu RIP tady na Fine Rock TV. Bohužel na září se nám sešla opravdu celá řada těch smutných výročí smrti opravdu legendárních men historie a tak se bohužel dnes nedostane na všechny. Doufejme tedy, že si je připomeneme v některým z dalších dílů. Ale teď už bez dalšího zdržování rovnou k věci. John Henry Bonham byl původní bubeník legendárních Led Zeppelin. On je považovaný za jednoho z těch nejlepších a nejvýraznějších bubeníků rokové historie. V roce 2011 ho dokonce čtenáři našeho oblíbeného časopisu Rolling Stone zvolili za toho nejlepšího bubeníka vůbec. Bonham byl v Zepelínech už od začátku, tedy od roku 1968. Tehdy se rozpadla kapela The Yardbirds a Jimmy Page hledal novou kapelu. Do ní se jebal Roberta Planta a ten mu na oplátku doporučil právě Johna Bonhama, asi je nám všem jasné, proč. Před chvilkou jsme viděli single z debitové desky Zeppelinu, který se jmenuje Communication Breakdown. Ale teď už bez dalších řečí přejdeme k další klasice a to je písnička Rock and původně k Zeppelinům nechtěl, ale nakonec se nechal přesvědčit až po desítkách telegramů od Roberta Planta a Petra Greena, tehdejšího manažera kapely. On si mohl vybírat, měl tehdy totiž nabídky hrát například s Joe Cockrem nebo Chrisem Farlowem. Ale nakonec to zdůvodnil tím, že muzika Zeppelinů se mu prostě líbila víc a také se stal opravdu zásadním článkem kapely. Led Zeppelin, Black Dog. Jednoho zářivého rána Bonhema vyzvedl asistent a vezl ho do zkušebny, kde Zeppelini zkoušeli na své nadcházející turné po Spojených státech. Mělo to být jejich první turné od roku 1977 právě ve Spojených státech. Bonham se cestou rozhodl, že si skočí na snídaní. Jenže k té snídaní si dal zhruba půl litru vodky. Během zkoušení ve zkušebně a také po zkoušce v pití pokračoval. Za celý den vypil zhruba litr, litr a půl vodky a někdy kolem půlnoci usnul. Ráno byl nalezen mrtvý. Udusil se vlastními zvratky. U bubeníku teď ještě chvíli zůstaneme, protože další rokovou legendou, která to zabalila v září, je Keith Moon, bubeník skupiny The Who. Ten se v té zmiňované anketě časopisu Rolling Stone o nejlepšího bubeníka všech dob s okolností umístil na druhém místě právě za Johnem Bonhamem. Keith Moon se k The Who přidal v roce 1964, tomu bylo pouhých 17 let. Bylo to chvíli předtím, než kapela nahrála svůj první single My Generation, který nám právě dohrál. On byl u toho jejich vzestupu ke slávě a velmi k němu samozřejmě přispěl. Ale velmi brzy si oblíbil ten život rokové hvězdy a stala se z něj přímo nezřízená střela. On proslul tím, že na pódiu pravidelně rozbíjel svoje bicí, dělal různé vylomeniny a mezi jeho koničky patřilo rozbíjení hotelových pokojů či házení pyrotechniky do záchoda. Jeho nezřízený životní styl si samozřejmě začal vybírat daň. V 70. letech to dokonce došlo tak daleko, že mu několikrát skolaboval na koncertě a jednou si při svém oblíbeném ničení hotelového pokoje pořezala ruce tak silně, že málem vykrovácel. On tehdy byl opravdu nezvadatelný a jednu chvíli zbytek kapely dokonce uvažoval o tom, že by ho z kapely vyhodili. V roce 1978 se Keith Moon přestěhoval se svojí přítelkyní do Londýna. Bylo to shodou okolností do bytu, kde čtyři roky předtím zemřela Cass Elliot, zpěvačka Mamas and Papas. On tehdy skončil s alkoholem a chtěl se dát do formy. Začal brát heminevrin, což je sedativum, které má ulevit od abstinenčních příznaků. Jednoho dne, poté, co se Moon se svojí přítelkyní vrátili z večeře od pola, a Lindy McCartneyových, si Moon vzal 32 pilulek heminevrinu. Ty, jak asi tušíte, způsobily jeho smrt. Ta přišla krátce předtím, než The Who vydali album Who Are You, ze kterého si teď pustíme titulní písničku. Od bicích a paliček se teď přesuneme ke strunám a ke kitaře. A rovnou k té pravděpodobně nejslavnější kitaře všech dob, která patřila Jimmymu Hendrixovi. Hendrix začal hrát na kytaru už ve svých 15 letech. On tehdy začínal hrát různě po barech a postupem času se propracoval až do doprovodné kapely rock'n'rollové legendy Little Richarda. V roce 1966 se pak přestěhoval do Anglie a tam se postupně začal stávat hvězdou se svojí kapelou The Jimi Hendrix Experience. Je taková zajímavost, že někdy v té době jim na krátkou chvíli dělal bedňáka Lemis Motorhead. V roce 1967 pak přišlo to legendární vystoupení na festivalu v Monterey ve Spojených státech a Hendrik začal stoupat ke světové slávě. Mezi ty další legendární vystoupení tehdy nejlépe placeného hudebníka na světě patří samozřejmě Woodstock 69 a Isle of Wight Festival z roku 1970. My už si teď dáme jeho další klasiku Foxy Lady. Hendrixova smrt, která přišla v roce 1970, je doposud opředena rouškou tajemství. 18. září dopoledne ho jeho přítelkyně našla v jejich londýnském bytě v bezvědomí. Byl okamžitě převezen do nemocnice, ale o pár hodin později už lékař bohužel konstatoval smrt. Ta oficiální příčina říká, že byl intoxikován barbituráty a udusil se vlastními zvratky. Později pak vyšlo najevo, že si vzal 9 prášků na spaní, což je zhruba 18 násobek té doporučené dávky. My si teď na rozloučenou s Jimi Hendrixem, s Johnem Bonhamem a s Keithem Moonem dáme Hendrixovu nesmrtelnou klasiku Voodoo Child tady v zářijovém RIP na Fine Rock TV.